Tak, takže mám na jedné straně smajlíka, který se mračí. Tady vepředu jsem udělal smajlíka, který se směje. Přibližně stejné místo. Máme. Navinu horní přední stránku na tušku, propisku, fixu, jak chcete. Máme. A teď, pojďte sem. Teď to vidíte. Útokní. Pozor. Sledujete to? Úplně nejprimitivnější animace v dějinách animování. Oh my god! Animace! Princip střídání dvou obrázků. Čím rychlejc, tak tím vlastně vy děláte plynulej pohyb toho obrázku. Budeme animovat. I v 5. A se pracuje na projektu na Jana Amose Komenského na animovaném filmu z jeho Mouder nebo Ořekadel. No a jsem na to hrozně zvědavý, jak to vlastně dopadne. Budeme se na to společně podívat.